Poslední formality před zápasem a co nevědět, oficiálně zahájí dnešní Derby d'Italia. Juventus dnes samozřejmě hraje v kombinaci černé a bílé. Jeho centr nakonec Inter dokázal na činnost jeho týmu. Byl to Icardi, který dával za... Po 10 minutách Inter je zatažený na vlastní polovině a je to Juventus, který... Zodpovědněji než na zápas proti Peskaře. Medel to zkusil z dálky, chtěl překvapit Gigiho Buffona. Pravda, do pokutové území se balon zatím úplně časně žije o něco hůře na fotbalovém hřišti. Sandro, tady je volný Sami Khedira, ale otevzdal balon přímo do rukavic Samira Handanoviče. Tak jestliže jsme chválili Inter za způsob hry a za útočný pressing teď a za to, že by možná hráči mohli více plnit pokyny Franka de Boera, jak si říkal z Ajaxu, tak teď určitě nebude Frank de Boer spokojený s tím, jak úplně volného nechali hráče Juve. Pozor na Icardiho, který zkoušel svoje štěstí a mám takový pocit, že možná trefil tyč. A tady vidíme tu agresivitu Icardiho, jak odstavil reprezentačního obránce Chielliniho, využil své postavy, využil svého důrazu a chuti prosadit se v koncovce a velmi povedený střelecký pokus Icardiho. No a tady ještě jednou vidíte, opravdu úplně volný byl Sami Khedira, který si naběhl do pokutového území. Eder zkusil lišácky přihrát na malé vápno. Mauro Icardi ten jeho záměr pochopil. Ale opravdu. Dostal míč přes D'Ambrosia. Sandro. Má rychlost na to, aby se tímto způsobem zbavil svých soupeřů. A je to gól, 66. minuta. Stefan Lichtsteiner dokázal udeřit. Tak tohle je pro Inter možná ten nejhorší možný scénář. Michale, oba jsme o tom mluvili, že dnes Inter hraje skvělý zápas. Ty jsi mluvil o tom, že by klubové vedení Interu mělo tohle všechno vidět, jakým způsobem se Inter prezentuje. Oba jsme vzájemně hovořili o tom, já jsem připomínal, že Juventus je tým, který dokáže z minima vytěžit maximum, že prostě hráči Interu musí být vzadu neustále pozorní, i když přemýšlejí dneska rozhodně odvážný směrem více dopředu, ale tady prostě jednoznačně využil Sandro toho, že byl D'Ambrosio unavený. On se dokázal přes D'Ambrosia prosadit a právě Brazilec Alexandro našel. Vidí, že stát se ještě může cokoliv. Je srovnáno v 68. minuta, tak nakonec Inter potřeboval minutu, možná dvě na to, aby srovnal skóre a jede se dále. My jsme to mohli vidět i v minulém zápase, kdy posadil takto na hlavičku Banega balon právě Icardimu a dnes se ta spolupráce opakuje, tak jako proti Peskaře. Rohový kop, Ever Banega, zakončení hlavou Mauro Icardi. Tady to vidíte, jak se Icardi pověsil do vzduchu a jak jsem už o tom hovořil v prvním poločasu, tam je jeho největší zbraň, to je jeho největší síla. Výběr místa, timing, odrazové schopnosti, výbušnost v nohách a prosadil se útočník proti útočníkovi, protože my jsme viděli, že tam skákal i Mario Mandzukic, ale Icardi v tom souboji byl prostě lepší, byl více nahoře a Tohle je dobrá pozice pro Maura Icardiho, který se z ničeho nic dostal až před Buffona. Tady ještě Perisic a je to gól, 78. minuta. Si v tuto chvíli užívá nesmírně příjemné chvíle. Pojďme po stopách toho, jak se to celé narodilo. Buffon včas dokázal vyběhnout, ale Icardi ukázal neskutečný přehled a ta přihrávka na hlavu Perisiče byla exkluzivní. Ano, to opravdu musím říci, byla fantastická šajtle ala Tomáš Rosický, když to přirovnám do českých luhů a hájů. Skvělá šajtle a
adresný centr, hlava nahoře, no a Mauro Icardi se opět